Já mám tu nejsilnější ránu na světě. A, ah, prosím tě, vidíš, že jsem silnější než ty. Ne, nejseš já jsem silnější? Ne, ty máš kolik? Mm, 107 to je docela hodně, ne? Já mám 120 už. Čau, kde? Mám ti dát pěstí do hlavy. Má na chvíli se dělá, snuba, já ten jsem patfu. Já budu mi tu nejsilnější ránu ze všech, čau horníku. Tak, teďka mám tisíc. A co ty nube, co chceš? No, já, já budu mi tu nejsilnější ránu ze všech. Uvidíte. A teď tady trénu na boxovacím pytle a mlátím do něj a pak si to půjdu otestovat proti někomu. Mm. Mm. Mm, boxujte o 106, boxujte pořádně! Abych nezboxoval já tebe. Už mám 36 tisíc. Ovečka si jak získal viny? A, nesmíš být dnu. No, ne, jako já bych nějaký viny potřeboval, no nic tady jdu otestovat svoji sílu na tenhle ten boxovací stroj a uvidíme, kolik mi to ukáže. Horníku, kolik to ukázalo tobě? Mm, já ti řeknu jedna. Mě to ukázalo jedna, cože? Já chci víc, já chci víc než jedna, já chci víc než jedna, musíš klikat, musíš klikat! Oh. O, oh, oh, jedna. Oveřka si ty máš víc než jedna? Čeho? No, to je boxovací síla, jakože vin, když boxneš, dostaneš víc než jeden vin nebo jenom jeden? Kaš. Boxuj, boxuj. Oh, jak se to dělá? Musíš klikat. Aha, klikám, dostal jsem 35, Cože děláš co? si srandu? Jak máš tolik? Jak to? Ah, ah, klikám, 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 já si dát mám víc než on, to není možné, když máme tak málo horníku. A ne, ani podvádí. Hm, to je na nic jdu trénovat. Čauky, děku. Jo, tál. Já bych potřeboval nějaký vin, já musím ještě trénovat na tom pitle, protože to stojí pět vinů a tolik nemám. Každopádně máme spin zdarma, tak asi něco roztočím, třeba mi spadne něco, co budu potřebovat. Hmm, to by mohlo. Já mám 69 vinů. Já mám 130 vinů a 13 tisíc síle. Já mám 69 vinů. Ty se koupil ty gloves, proč mi to nejde koupit, nebo jo, tam, aha. Jak to, že, jak to, že, jako máte tolik tolik vinů. Tady budeme mít nějakého super peta za 400 vinů, na to se těším. Každopádně, jak to, že vy máte tolik vinu, za jedno to udeření a máme jenom jeden vin? To nedává smysl. On podvádí, víš? No, jasně, a co mám jako dělat, abych měl víc vinu? Snažit se. Mm, to nezná. Já se snažím já tady boxu o 106, boxů do pytle, ale vůbec nevím, proč mi to nedává víc. Kam mě ta šipka vede? Jako on mi to píše, že si mám koupit nějaký vajíčko, jenomže já mám tři viny, za to si žádný vajíčko nekoupím. Za to si nic nekoupím za tři viny. Ale za Robuxy si kup. To bude ještě lepší. Jo, to je pravda, kup za Robuxy. Počkej, já můžu boxovat i do vzduchu. Já když boxuju do vzduchu, tak dostávám jeden. A když boxuju do pytla, tak dostávám víc nebo míň? No to je víc, právě. máš tam na ty procenta plus 25%, ty nube. OK, počkej, můžu boxovat i tady. Já můžu i tady. OK, teď boxu na 25%. Už mám 200 síl, teď podle mě budu mít víc vinu, tak já to vyzkoušet, jo? Jo, jo, řekni potom. Oh, už boxuju, už boxuju, už boxuju. Já jsem měl totiž hrozně malou sílu, teď už budu mít hodně. Bum a mám jeden, jak to, jeden? No, já to zkusím, já ti řeknu jo. To je extrémní noob, ten týpek, ten tlustěch. Já mám 171. Já mám 20. E, prosím, poraďte mi někdo, o si no Kup si do peta za 10 tisíc slobuxů. Jo, ale musí mi tak ještě nějakou gift no, aby to bylo ještě lepší. Kde vzal lepší rukavice? A no, si je koupil. Ale kde se dají nasadit? Vlevo. Ehm, um, já se koukám tady po levé straně. To je prava. Nevím. Tady tohle je leva, dívej se. Tady, tady. Já už je vidím, já už mám lepší ruka, vy tyhle ty modrý. ho, oh, oh, oh. Každopádně pořád mám jenom čtyři viny, Jak jich mám tak málo. To je špek, já to zkusím, jestli porazím. Tady kolik dám teďka. No, kolik dostaneš? dostal jsem 80. 80? Jak to, že já mám úplně málo proti vám? Vy máte těch 20 000, 8 000, horní 2000, a já mám, já mám 262, to nemyslíte vážně. Protože jsi slabý. Musíš snažit, víš, ten skillu. Jak já se snažím hodně, jenom že tam přijdu, jdu boxovat. Klikám nejrychle, jak dokážu. A stejně mi to dá zase jenom jedno bez tak, nebo kolik mi to dá? Jedna Pořád mi to dává dva? Ne, ne, jedna. Musíš být? Já mám fakt jen jedna, pas na level. jako já vůbec nevím, co vám dělat, proč mi nikdo neporadí, vy jste na nic kamarádi to na Je to tak strašně štve. Já, vás porazím, už mám peta, já mám, já mám psa, koukej, je, že je hezký. Nezájem, mám krávu, rare. Dvakrát. Jak jo, ta kráva je docela dobrá, každopádně co mám dělat já si dodat lepší rukavice. To ty pes smrdí. Neuraží mi obsah horníko, nesmrdí. Ale smrdí si mimo trvání. Tak, teď budu boxovat, mám tři síly a teď až půjdu boxovat do toho pytle, tak dostanu hrozně moc, jako máte vy sílu. Vy máte totiž sílu jako několik tisíc, tak je jasný, že budete mít víc vinu, a teď budu a potom dostanu třeba tak 50 vinů za jedno udeření do pytla. Uvidíte. A já to potřebuji 100 pohárku na ten rýbr, aha. Kolik stojí ta nejcennější lukavesa? Ty jsou hodně, tam je třeba za 15 tisíc, za třeba i 100 tisíc a tak. 50 max. 50? Jo, tisíc. Kdyby jako vzal kýďáku, tak teď už mám 400. A jdu boxovat, jdu boxovat. O, pořádně to naklikám a uvidíme, kolik dostanu. 2,,, dva, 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 tři. Tři? To je pořád strašně málo. To málo, málo. A, a proč brečíš pořád chudáčku. Já nevím, jak to, že je tak špatný, ty máš jako 420 síly jenom. No, jakže vy máte síly tolik, jak jenom trénujete a za to dostáváte tu sílu. To si ještě nic neudělal, když máš 40 tisíc má bude já mám 20 tisíc, horník 10 tisíc. Ten kou, ty nejlepší To jsme nepoužili ani žádné kódy. Je přeš, že nic nedělá. No, jako právě nevím, jak to dělá, každopádně přijde mi to nefer. Takže já si půjdu otevřít tohoto za Robuxy, protože mi zatím utíká ta jenom se mi smějete. A my jsme neotevřeli nic za Robuxy. To bylo celkem lehlý za tím. Jako jo, koupil jsem si jenom jedno vajíčko za 100 Robuxů, to je levný, ne? Za 100 Robuxy to není drahý, uvidíme, co mi padne. Epic Boxing Chicken! Boxovací kůře, chicken Chicken. Kolik dává? Kicken Chicken. 18 a půl, kolik máš ty nejlepšího peta? Osm. <laughs> Haha, koukej, kolik už mám síl, jak mi to teď rychle roste. Teď už se mi nebudete smát. 900 máš tisíc. No, budu mít za 20 tisíc. Už se mi nesmějte. Já chci Ký? Tohle Ale to jste na Jako jo? Ale za chvilku vás přežiju, že si koupím mnohem lepší vajíčka a tak. Jako nechápu, jak jste mi mohli tolik utéct, že jste mě o tolik víc než já, ale už vás doháním. To ne, extrémní noob, to je nemožná. Ne, nejsem já trénuju, ale takhle, když budu hodně dobře boxovat, tak mě bude chtít každá holka. A to si nemyslím. Jasný, kazal se chce. Tam jak se kida. Jo, to teda nechce, kde máš sice větší sílu, ale to je tak všechno. No, jasný, je to nezajímá tvůj názor, síňa. Já si představuju, že tohle tvoje hlava o si... <coughs> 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 to je nepříjemné na všechno. Jo, co jsi zlý, proč si myslíš, že mě mláčíš, ten my jsme neporazil. O, to teda bych tě porazil, škoda, že to není jedna ve jedna, ale já bych tě tak sundal. porazil. ty máš tak strašně malou sílu, že ty bys umřel hnedka na začátku to je pravda. Zatím a za chvilku budu mít mnohem větší, teď boxu do pytle. Pořádně se napnu a bam! 42 vinu, vidíte, už jsem se rozjel. A kolik jsi měl v kole? 42. Já mám 750 konečně si dotevřít nějaký vajíčko a nevím, jako dovezu vezmu 50 minut, to je úplně nemožný získat. Už otevírám vajíčko a mám tam. Pik, já to mám prasátko vzácný, je, to je super. A za přidává? Hmm, to prasátko přidává jedná půl. A jenom jedná půl, jo. Jo, to je docela dobrý, ne? To je nejmín, co jde snad. Tak, já teď budu trénovat do tohle pytle. Bu, bu, bu. Boxu, jo. Hmm, já se dívám, co se můžeš kraftit s ale... To je docela drahé, tady jsou nějaké reaper blbosti. Tady máš nějaké lemony. No to je to, to je citron. Jo. Jak si můžeš jako vykraftit citron? A uh, prý to insta vykrafti nějakého shiny peta. Uh, a uh, tak kde to mám vzít? No nevím, to musíš někde sehnat. Jako bych to chtěl tady teď boxu a tady jsou pak nějaký úplně hustý peti. Limit OP Axolotl, za 700 robuxů, ten by mi hodně pomáhal, kdyby si ho koupil ve slevě 90%. A koupíš mi ho, prosím. Um, možná bych ho koupil tak pro sebe, tady máte daily reward, vy jste si už totiž vzali daily rewardy. Ano, my, my se díváme na tu obrazovku a zjišťujeme, co by se dalo zmáčknout. proč mám to jedno peta? Já to na něj mám jakože zámeček, má to taky nad tím duchem. Jo, ale můžu stejně používat. Já taky to plánu na nějakou schopnost, kterou náš odemčeno. Jako asi jo, ano, to je mega Každopádně teď si půjdu to zaboxovat, protože už mám 13 tisíc cíle. Jako proč jste mi to neřekli, o si to není hezký si to nechat pro sebe. Já mám 113 tisíc cíle. Já si myslím, že tohle by pochopilo i tři tříleté dítě. Já jsem si toho nevšiml. Tak, já mám 600. Jo, mám hned to, já to dal světa, se Cože? Jak to? Tam by už další svět, to jsem ani nevěděl, ale chci taky do dalšího světa. No tak musíš se snažit, dnes nesmíš být tříleté dítě, musí zapojit mozek. A to, že vím, světa. A ještě taky na. To jsou potřeba reberty podle mě. Každopádně já otevřít už další vajíčko. Za 50 vinů. A uvidíme, jestli budu mocí dál. Už to otevírám to nějaký zelený, je docela hustý, co tam máme. Kráva vzácná. To mám taky. To máš i ty se máme stejného peta. Já 600. A dál teďka otevírat ty bedny za těch 200 aspoň. No to je docela dost, každopádně já jdu teď trénovat. Tady počkat, kolik stojí tenhle VIP pytel. Tam by se mi hodil. On nebude bez tak, tak drahej, ne? Kolik stojí? 400 robuxů. Já si to koupím. Už se od vás nenechám urážet. Nenechám vás, abyste se mi vysmívali. Koupím si tady tenhle ten, ten pytel. Za robux a jdu boxovat na něj. BUM. BUM. Abo ticho, ty bečko. Giraffe epic. Mám čtyři tisíce za jedno boxnutí. Uh, už je tady tedy jenom horník, oveskas a já. kdy jak je v tom dalším světě? Co tam je? To je úplně nějaká jiná místnost, ale to je podobný. Jako vypadá to jinak? Jo, vypadá to jinak, je tady hlavně moc vinu. Za to, aby se něco platí. Okej, okay, tam se chtěl taky podívat, no nic a tady budu pořádně boxovat do toho pytle. BOM! O, počkej, já mám nějakýho Blue Serpenta a dává 15. co je Blue Serpenta jako pet? Co to je serpent? No nevím, to je nějaký pet a dává patnáct. To je docela dobrý. Oveska, si co tam děláš pořád? No boxuju ty nube. To je to, co ty nedokážeš. O, já jak jako nedokážu. Já to zvládám, já už mám 270 tisíc, Já mám více než ty, koukej! Dobře, po za Robuxy, já jsem mu utratil nula, já jsem mu 0 Robuxu. Jako jo, ale smál se mi, že jsem slabší, ale ne na dlouho, no že slabší. Nejsem, tak se koukej, když do toho udeřím a mám, Jakýže máš score, když tam udeříš? Uh, 618. Uh, já mám 999, tam už, tam už se větší číslo ani a to je smutný. A uh, tady je high score 998, takže 999 nemáš. Když jsem to dal, teď jsem to tam dal? A tam to není napsané, že bys to dal. Tady je personál bez 999. No, tady vidím Personal, no, high score mi to tady ukazuje, že tady je 998. No nic, já teď jdu tady dál boxovat. Kyďáku, kyďáku, už mám bez tak větší sílu než ty. No, to jsem na level, tak jasně jsem máš. No nic, a teď budu pořádně boxovat, dám se tady maximální skore, několikrát to otevřu si vajíčka za 200 a půjdu dál. Potřebujete 500 pohárku, abyste šli dál, to je docela, docela easy dál. Tak už mi pryč, prosím. No, a teď budu s váma, vy jste moji kamarádina. ne? No, prosím. Věž. Když jste moji kamarádi? Na běž. Proč jako chcete, abych odešel? Jen tak to bude lepší, my tě nechceme otravovat. A, ale vy mě neotravujete, vy jste mojí kamarádi, o se a horníko. What the fuck, jsme kamoši. No oh, ne, proč zrovna a, vy jste rádi, moji Mám ty nejlepší rukavice, legendární, koukej. Jsou šedý. Tak, já mám to, já mám pásek a Ale já jsem rád, kamoš, budem Vidíš moje rukavice? Asi ne, nebo jako já nevím, podle mě na a. Jsou šedý, máme stejný. Počkej, něco se dívám. My máme stejný rukavice. Kavice. Já dostal epickou žirafu. Já mám taky nejlepší, vidíš, jsme kamarádi. Mm, ne, ale tak já mám ještě činku a pásek v těch artefaktách, to ty nemáš. A cože, kde to mám vzít, abych to chtěl taky? Co tam máme? Já to nemám nic, to jak neze, si to... Jak se to mám nasadit? Kraft, to se nějak kraftí. No, já nevím, jak se to kraftí. Já, já nevím, jak. Jako mě stačí zatím to, že jenom trénuju, mám 300 tisíc sílu a já můžu vlastně otevřít vajíčko za 200 vínů. Uvidíme, co mi tam padne. Kde? No. no přicházíš o když to, když. Jo, Jo, jo. na šrebr? Jo, přichází. Ne, nepřichází, já jsem nepřišel, ovinné. Ne. No, no. No, ovine, ne osilo, jo, vlastně, no, no. Tak díky. To stačí jenom si nafarmit. OK, tak já si nafarmím hodně vinu a pak si dám taky reběrty. A počkej, kdo je tady? Jo, vy jste tady pořád se mnou, jsem se bál, že jste odešla a nechali jste mě tady samotného. No, já už bych se tak přál, tady má odejít. A ty nemáš ještě do ne? Mám high score, mám, high score. mám. O, počkej, to tady to za a tady nějaký mega hustý pet, co vypadá jako Minecraft. To je všichni ty peti vypadají jako Minecraft postavičky, všimli jste si. Teď ti jakože ti na boku. Já prý, Tohle, to musí říká pixel art. No jako jo, vypadá to jako z Minecraftu, kdy to bylo postavený. Ne. Když to tak vypadá, je to jako z bloku. A které bloky by to ale byly? No tak třeba ten černý drak, to by mohlo být třeba z černého konkrétu a z červeného konkrétu. A no a tohle je takový tmavý konkrét, to není normální červený. No jako jo, tak by to byl nějaký tmavý červený. No a tmavý červený konkrét tam není, hlavně z jedné strany je to tmavé a z druhé strany je to červené, takový blok Minecraftu neexistuje. A můj bože, dneska si nemusí se hrát na nějakého mega rozuma. No a tak ty si říkal, blobo, to tam nic neexistuje, ale můžeš jít do dalšího světa. Ta. No já teď budu s tebou, kamaráde. Ach, můj bože, co je tohle, shiny pet. Já bych chtěl taky nějakého shiny pet a nějakého hustýho. Takže mám 20%, mám pocit, že to nevyšlo asi. Uh, uh, to taky vyzkoušet. Zkus tam dát prase, craft, rabbit, craft. Kraft. A jo, já tady mám ty fruity, aha, na co to je? Mně to nevyšlo ani jednou, ani jednou mi tu to nevyšlo. baby pet directly into small. Mně to vyšlo, mně to vyšlo na rabita. Místo 6 mám 9,7. A, A tedy, když máš to dívej se, mám třeba jako baby, tady tu baby žirafu, nebo baby ghosta, tak já to můžu přeměnit potom. Jako na dospělý. Když jim dáš to jabko, no, tak ono se zvětší. Já žádný jabko nedám, no nic, jde. hoňku, jdu za váma, jdu za váma. Ne, prosím. To je tak super. Tak, už jsem tady tu pá hustě, tady je to modrý, jo, cool. Mm, jo, to je super. Tak, já jdu teda si teď boxovat. Tady je samý pixel art v tom dalším světě. Ne Minecraft, ale pixel art. Jo, jo, je tady samý pixel art. Nebo boxovat tady do tohle boxovacího pytla. Boxovat pytla. Mm, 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 mm. Boxovat 106! boxovat, mm, boxovat. Tak, potřebuji si získat co největší sílu. Oh. Uh, uh, můžu si dát lepší rukavice, doufám, že už tady budou lepší rukavice. Mm, Zkuste s hlavou boxovat. Uh, to ne, to je bolelo, Horinko, ale ty nejlepší rukavice si ještě nemůžu dát, ani ty nejhorší tady, takže musím ještě trénovat, mám moc malou sílu. Uh, fakt to zkus hlavou. Už ten nejhorší jsou jako, jako, jako získat. No, okay, jo, no, právě, oni potřebují strašně moc síla. Na to za chvilku, budu mít, stačí mi 350 tisíc. O, oh, budu mít high score, mám high score 999, let's go. Uh, já jsem měl taky 999, ale prosím tě. No to Tím, že to dá každý, to high dát na tom minulém světě je a tady je to už o dost těžší, on je každý ten stroj, jinak náročný na to, abys to zmáčknul. Prosím tě, nebreč. Ochala, mě pan jaký pak tady dává tisíc, na tisíc, na Koukejte, koukejte, koukejte na to mého králíka, jak svítí zlatě, že to cool? To je kaman jenom, ne, to je ankaman, tak to je totální nubovina. Vyměním boxing chicken za blue serpent a přidává já nic měnit nebude, mám hodně dobrý pety horní, já je mám pro sebe. Ať dělám lepšího, tady to je vás to. Jo, fakt, můžu papadě. počkej, já, já se musím sundat jenom. A ok, tak mi ukáž, co mi nabízíš a možná to vezmu a možná ne. Každopádně teď musím trénovat, abych byl silnější než vy. To přá to v konce vyplatí. E, jo, počkej co já proč nevidím? Já jsem stál sekiru s 15% a jenom. Jakou sekiru? No to toho eventu vpravo dole. Cože já jsem tam nic nedostal, cože počít tady event? Pokala. Já se ještě nemůžu vzít a za foku to budu mít. No co je horníku? Máš na tom boxing chicken v pětech taky zámeček? a hned se podívám. Ne, nemám. No, to je ten, co jsi koupil za Robuxy. No, ne, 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 za Robuxy, ne, nemám tam zámeček. A, no, po, a si za Robuxy? No toho Boxing Chicken, ale není tam zámeček na něm. Jo, dobrý, tak já tě mám jinýho peta, tak tady jenom 50, nevadí. A, jaký, ukážu, já jsem ještě neviděl. No, tady ten dává 50. On dává 555, Mythical, ne? ty kráso. Ne, 555 já nebudu, dám těch tady 65, znovu, znovu. OK, jenomže já můžu tradovat jenom tohle králíčka, tak pojď trade. Ne, já chci boxing chicken. To mám použitý horníku. Hej, koukejte tady nějaká... Co je tohle? Oveska si čum. No tam jsme můžeš koupit ty artefakty. No, tady se tady získat ty artefakty, vidíš? Počkej, craft roll, jenom si tady ty klejnu common piece, co? To můžeš roztočit a můžete tam padnout nějaký artefakt, já bych chtěl něco vzácného. Ok, tak já mám 5 gemů, tak já to zkusím. O, oh, oh. Mně padají zatím jenom ty boty, ty jsou úplně k ničemu. Mně padla nějaká headbanda. OK, ty mě padla taky, teď mě padlo roll ty belt. Mně teď padl ten belt, to je 28%, abych chtěl váhu nebo rukavice. Váhu nebo rukavice. A, oh ten pásek. A sakra, já jsem dál tom Petrovi na se zlepšil. A kolik dává zlepsanej? A dvakrát tolik, myslím. Okay. Tak, já si vezmu ty artefakty, teď tě nasadím, dám si ty boty. To si můžeš dát všechno, ale několikrát, tak já už mám všechny úplně, co potřebuju, super. Koukejte. No, ale jsou nutky celkem. Já mám ještě čtyři spiny, no tady tohle bylo mi budou slabé věci. Jako jo, no jsou docela trapný, každopádně já teď boxu. Kolik tady dá kde nejvíc? jako v tom No. Stovku, přes stovku, co jsem Mefle. A si počítaj tady zaboxovat, kolik dáš. Počkej, počkej, ještě tady spinuju. Mm, já mám 152 totiž maximum, to mě podle mě nepřekonáš. Mmm, je to stejně jedno. O, oh, o. Oh. A kde má 152? Já? Já mám 152. A kde? No tady na tom boxu asi pytlej. Mm, a já kde mám menší sílu? Nevím, prostě dávám víc než tě, já nevím jak to dělám. Zase se, On má větší sílu. luk, a když to mi opět Mám navět, 46. No, nevím jestli si něco tradovat, možná ne Horinku. Oh, prosím, já a prosím, mám lepšího peta. fakt je lepší, jenomže ho tady nemám, já ho nemůžu trénovat, já ho mám použít, jo, tak počkej, já si tady musím trošku zaboxovat, a ti dám rebirty. Tak se sundej to peta. jo, počkej, horník, ale fakt se mi to vyplatí, ten trade, není to ském. Že jo, ok, jsou to vyplatí. Není to ském, já už jsem o něho tradeoval několikrát. To se mega vyplatí, horník, ten záležitý Jak může říct, říkat o horníkovi, že je skemr? Jo, já mám zákazníky, kteří jsou spokojení. Jako jo, ale nech se by mě někdo okradl, horníko. A slyšiš, Recenze, spokojený zákazník, spokojený. On prostě, on tě hejtuje, chápeš? On si nezaslouží. No, když ho nechceš bocha, ale to přicházíš ho hodně Adamkydovi. To je celkem smutný, jako se nevěříš kamaládům. Vy si můžete z těch normálních, třeba ze tří šedých, udělat jeden zelený, ten uh, artefakt. Jako já bych ho chtěl, toho Peta horinko, ale uh, tak kdy, jakýho Peta? dal horník, jakože jak se to vyplatilo? Mm, no, já po tak tím místo pesa, který přidával pětkrát a klad. OK, to zní jako dobrá nabídka, to bylo ho veska si dal jakýho peta horník? Uh, on mi dal toho peta, toho Cerberuse, jo, speciálního, ještě uh, byl v byl large Form je, s boostem. Zdarma. Za, Ještě to byl na OK, tak já to tam možná vezmu horníku, tak já si dám pryč to kuře a vezmu s tebou ten rebirt. Jo, tak dobře, máš ho pryč. A no, počkej, já se jenom tady, tady dám jenom rebirt a půjdu udělat ten trade. To se mega těším, doufám, že to vyplatí. Počkej, ještě jednou tady vyhraju zápas, nebo jakoby ještě jednou tady udeřím, udeřím do toho boxovacího pytle a bam a jdu tradeovat. Kolik dostanu skóre? Já to pořád nemám. Jak se jsem nedostal viny, já to nechápu, no to je jedno. A Co děláš? Co? Nechci no, jsi tak zastavil. A, jo, ty jsi no, jsem tě viděl na místě. Trade? Já tady bojuju. Já jsem tě viděl, že stojíš prostě uprostřed té místnosti a napínáš ruku. No nic, tak pojď ten trade horník, asi nám pryč toho peta. A fakt se to vyplatí, nekecáš mi. Nekecám ti, přísám na... Proč by ti kecá, bouchale? Přísám na tvoji... tvoje diamanty. Dobře, dobře, tak mi pošli trade request. A posílám tak. Já mám Cerberuse, se. oh, můj bože, to mi pá hustě, tak dám tam to kuře, no. je to přijáš 60 5, to se mi nevyplatí, boha mě kemnout. skemnout. Cože? Co Udělal si srandu. A my třeba pět, tak tady přijá 18 za 65, no ti nedám. Uh. To je odpolné podvodní, ne, ne, špatné. Jo, a mě chceš skemnout. Ty říkáš, že to kuře chceš? A my si přijává 40 do kuře. Koha, uvědom se, ty tady skemuješ horníka. A já jsem ho neskemnul. Jo, to je, to trobný. je neskutečné. No, s tebe blběl celkem. Jak bys to dokázal takovouhle věc? A to, to on chtěl, on mi nabízel peta. O můj bože, víte co vy noobové? já si otevřít vajíčko. Za 100 robux, jo, uvidíme co mi tam padne. Tak, už to otevírám. No, to my za toho to vytredím. Bohužel ten to jo, to padne. Ne, tam bude něco mega OP. Už, už to spinu, už to spinu, už to spinu a je tam. Bom, uh, mítik uh, green sus, to je docela cool. A kolik přidává? Green sus, 103! No, tak a už jste tady pět, tak tady to 150. Fova! O, Oveska si koukej na mé pety. Počkej, dostal jsem pásek. On je hrozně hustý, já mám Amonga z peta. Green sauce, dej mi ho. Je, je to by se líbí, jak vypadá. Ne, ale dej mi ho. Proč bys ho chtěl? Tak, proč ne? Já ne, se mi to vyplatí ti ho dát, když by se nelíbí. Mm, ale mě by se to hodilo. K čemu? Protože tak, on vypadá, se líbí. Tady jsou Amongové prostě jako ti pěti, to je mega cool. Každopádně asi, já si, já si asi koupím toho limited OP peta. Za 600 robuxů a uvidíme, uvidíme jak bude OP. To mi padne teď? Green já mám dvakrát green Cože? No tam mi dej to jedno za, za 150 peta. Počkej, zkusím kolik dostávám za boxování. Půjdu boxovat sem. Tak, jdu boxovat do toho pytle. Pam! pam. Je dostávám. Kolik máte se jedno bouchnutí do pytla? Málo. Káš, kde se? Já zkusím bouchnout do pytla. já nejsem pytel, já jsem jako dotočil. Ty do tojči... jsi, jsi koupil VIP, já si srandu. No, já jsem se to koupil, abych byl jako silný, abych vás dohnal. No, můj bože, ten noob. Já dostám tisíc. Kolik máte? Ty máš tisíc, ty veska si máš kolik za jedno bouchnutí do pytla? Uh, počkej, 736. Já mám 10 tisíc a ty jde? Jsme se neptali. Jako Díko... ne, ale já jsem se ptal. No, to má v kamaláde. Jsi na nás, my jsme se neptali na tebe. No to je pravda, to kámoše. Chováte se ke mně docela hnusně, takový chování se nezasloužím. Já tady boxu, abych byl nejlepší kamarád pro vás. Já si myslím, že si takové chování zaslouží, ne? Já jsem holcí, my jsme třeba moc hodně, Cest je tak, aby se tam breč, já a poslouchat. E, to, se teda dá poslouchat, tak já půjdu teď boxovat do tohohle do boxovacího stroje. Bam, uvidíme, kolik dám, pořádně se napnu a bom! 200, já nedám tisíc, jakže nedám vám pořád tisíc, já bych chtěl dát tisíc. Aby si nepokakal, jak se z toho napínáš. E, co? No, na to aj pozor. si otevřít vajíčko za 15 000 trofeje, Uvidíme, co tam padne. A je tam Pixel Bunny. A ne, mě za pouště, který jsem si takto zdarma, jo. Já jsem se teďka zaktivoval, takže mě jste vyzazí dlouho na testy. Cože, to chytro mě nenapadlo. No, ale jste 20 minut na tom. i to nemám takové poušny, ukážu se pojď do toho storu. Musí zadat kód, no. Jo, kody. Jako ten Pixel Bunny není moc dobrý, já se na toho Pixel ho dívám a on přidává 15 boxinček, je nejlepší. Co, co jste říkali, poušné? Poušné zdarma za kody. tady jsou počet, tady jsou nějaký poušné, já je nemám a tak já to koupím. Tady ne, Kod, víš. Tady je dvojnásobná síla. Ono to je docela drahý, to stojí 200 Robux, tak já si koupím pětkrát dvojnásobný viny. O oh, můj bože. co je, to si nemůžu koupit poušny. No jo, je to na tobě, my to máme zdarma, ale. Já si to rád koupím poctivě, já nejsem podvodník a někde to berete, tak dám si ty poušny a teď vás teď vám uteču ještě víc. Eventro, huh. eventro, eventrol, já mám nějaký eventro, kde to je? Uh, tam, kde je napsaná event, že by. A jo, to mě nenapadlo. No, na to tam nemůže být, ten nesmysl. Tak a ty jdu boxovat Tohle kolik dostávám za jedno bouchnutí, bum, Bom. já dostávám, o oh můj bože, 25 tisíc, to je hrozně moc, mít tak 10 milionů za pár sekund. A za máš druhý svět, nebo teda třetí jakoby. No to nejsi, prosím. To mi potřeba 50 tisíc vinů, no jako až tam půjde to vy, tak půjdu tak, já tam nechci jít bez vás. Tam si hraj No právě, to bude docela těžký dát a nechci tam jít tam zároveň bez vás, protože vy jste moji kámoši, já si nedokážu představit někam odejít bez vás. Když tam asi nedostaneme tak rychle, ale budeš musí jít napřed. Já to dokážu bez sebe. Ne, ne, mě by to byla nuda, jde. Jo, a jo, tak jasný. A to je pravda, komu šikanoval. Jo, tak to je zdobé na šikanování, no. A mě nikdo nešikanuje, co to povídáš. Jo, my ten nesikanujem. Tak, teď budu boxovat dál, budu boxovat dál a mám dva a půl milionu. Mám na nějaké lepší rukavice, já si myslím, že jo. O oh, můj bože, mám legendární žlutý, a veska se mám rukavice ve tvojí barvě, koukej, koukej. Počkej, nemám čas teďka, musím zápasit. Tak já půjdu k tobě, vidíš? A dobré, dobré. Yeah. Ty jsi odešel. Já jsem se na ně podíval. A líbí se ti? Jo, jo, jo. Teď jsem si rukavice, mě nenapadlo. Uh, počkej, ty jako nevíš celou dobu, že si můžeš dávat lepší rukavice. No, já jsem teďka to zjistil, teď už mi to dává víc. Já mám 879 a za chvilku. Za chvilku už dám tě, ten tisíc, já budu za chvilku mít high score. A green slime, kolik dává? Co to je high score? Jako nejvyšší score ze všech, to za chvilku budu mít. Každopádně teď ty trénovat, ať mám vina, a půjdu se otevírat nějaký OP vajíčka. Tak dám si další rukavice, krát to jsou dobrý ty kola 12, to mega zlepšuje. No to je mnohem lepší, já jsem měl tak 1400, maximálně teďka mám 2300. Já mám taky ty klad 12, jsou dobrý no. Já jsem dostal 15 gemů, jestli taky otevřu ty blbosti. A dostal jsem tady ty winpacky, o, to je premium. Já, já, taky ho otevírám, pojď taky. Tak, boxu dál. 900, 920, super, super, super. Tak, já mám dokonce i ty mythical pieces, ještě se díváte do těch achieve, tam máte potom ty achievementy většinou. No, cože achievementy? Nebo teda mě to padalo, kde to je teďka, tam to není. To je zvláštní. Potom z kraftu si vytáhněte ty blbosti. Já to vytáhnu se všechno. Jím, že pát ta rukavice vůbec, mě to nepadá. Mám taky loznou smůna. Jako já nikdy nedám jeden tisíc a mám pořád jenom kolem 900, co mi posíláš za trade. Davej. Tohle klidně dám, to jsou k ničemu, Peti. Až jsem tam nic nedal. Když tam jsou ti letí tři peti. Jaký tři peti? No tři peti tam jsou vidět, ne? V tom tradu. Ne, ty jsi tam nedal nic. Tak se dívej. Tady máš a teďka, teďka. Ty chceš, jsou úplně k ničemu. Dávej, to je lepší než všichni moji. To máš jako fakt tak špatný pety nube. Jo. Ha, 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 ha. No nic, se dát lepší rukavice, mám tři a půl miliony síly, kida. To máte speciální. On je speciální. On není speciální. Ne, nemám ty za robuxy, každopádně, co je tohle? Earn Games? More strange, more games, počkej, do toho se dá udeřit. Tady do toho můžete udeřit jednou denně. No, až to dostal vaše gemy. Kde, kde? To je takový růžový boxovací pytel, jde to jenom jednou denně a dostal jsem pět gemů, to není za sto A to ještě nedělal ty děcko. Ne? A nejsem Můžu Dostal dva gemy a to jsem byl totální noob, to jsem měl třeba dva score. Neuražujte mě, teď si dám rebirty. Jaký máte rebirty? Jaký máte lavre rebirty? Já už mám, nevím kolik, to není vidět. To já mám osm, mám největší rebirt z vás. Já by proč s takovým dětskem. Já se s tím ani nebavím. Oveska se když jsme kamarádi. O oh, no, wait, 5%, let's go. My jsme kamarádi, když pochodíme do, do školy. oh, oh zase to nepadlo, tak stále můžu upgradenout. Uh, artefakt. A co, nejste jste už že nevypadá to moc. A ty to si sen za ty gemy, oveskase? Jo, to točím za ty gemmy, no, nebo co? Ne, taky hodně baví to, ty automate. Mě taky, všichni končí před největší výhrou vždycky. Tak já mám teďka co, to se mega vyplatí, má hodně moc vinu. No, třeba 20% plus. Tak? Oh. A oh, já už mám 4 miliony síly, 4 miliony, budu mít za chvilku 5 milionů a pak už mám určitě 1 tisíc. Tak a ještě zkusím okay, okay. sehnat ten uh, head cover, potřebuji ještě dva normální oh, boty, o oh, můj bože, to bylo hnedka vedle těch rukavic. Ty rukavice jsou mega OP, si myslím. 6 uh, milionů, 6 milionů a teď dobouhnu do tady tohle, do tohle stroje já teď už budu mít jeden tisíc, koukejte se. A ah, Já mám tady to mám půl milionu. A hezka je za jeden milion. No jo, je on docela dobré, že jsem to nabral. Jo, je na high score, je na high score. Wow, to jsem nesekal, když má 6 milionů, wow. Ty jsi na high score. Jo, dá se, a teď dám ještě jednu a pomocí dál, vy půjdete taky. Uh, no, budeme se snažit, jako já tam ještě nemám šanci se dostat. Ne, tam nic nepadá, když to sem ty pety. Niko, jo, no, ty pety je docela malá šance, nebo jakože oni jsou lepší ty za Robuxy, no než ty normální. Mm, tam nějaký dej. Jak ty možná zůstat, v tom světě, jo, děkuvi, to Počkej, dál, se těž bohu Jo, k co si to hodíš? Počas to podívat dál, Podívejme, se, bude pa ten další svět, to mě mega zajímá. Wow, to je, něja, to je na nějakém ostrově, tady je písek, to je na pláži, tady se dá udělat rainbow pad. No, to no, taky já je dál A já mám headband rare. Počkej, co mi padne tady, tady jsou taky nějaký vzácný věci. Kokos, na mě nepal ten kokos, proč mi ten kokos? Ten drink má 0,2% šance. Drink, nebo co? To no, je takový drink kokosovej, a to má 0,2% šance. A já už dávám 380, tak to je dobré, 8000 vinu. Wow, já mám zelenou botu! A na je 30% šance to není tak dobrý. Počkej, já se taky chluku za boxu, abych měl to ukáž. 40 boxů ještě potřebuju. Já mám 7% činku, 7% činka, tak to je docela dobrý, jdu si nasadit ty nejlepší věci, co mi právě padly. Činku, je, jako činku. No padla mi činka v takových těch artefaktech, jak, jak jako nosíš na sobě jako oblečení. Tak mi padla činka, tu si nasadím, ty boty si nasadím, protože ty zelené jsou lepší. 5% vinu ten belt má dám A si. Jo, činka, takhle. Dám si ještě tuhle tu botu, to přidává speed, ono přidává všechno něco jiného, všimli jste se. A já jsem dostal tu sekiru, 10%. Co se vyplatí nejvíc mít? Na sílu, na rychlost, nebo na, na viny? hádaj Na viny ne? Na trapnost. Jo, to máš. V... To máš 100% viny nebo ry, teda viny nebo síla bych řekl. fakt, není náhodou lepší mít ty viny, nebo jakože tu rychlost, na co ta rychlost jenom na chození? Ano. Mm, tak to je k ničemu, tak já jdu tady trénovat, bum, bum. Počkej, kde jsou pěti za robuxy. Tady, tady jsou nějaký hrady z písku, uuuu. Uh, tady jsou šarkové, jdu si otevřít tři šarky, uvidíme jakými padnou petové. Tři šarky po 100 Robuxech, doufám, že vypadne blue shark, už to otevírám, už to otevírám, uvidíme, co tam bude a... Tak, počku, zase kupuje za Robuxy věci. M já mu zase kopá Robux, jo. Po, dělá. 92, oni jsou horší, o oh, můj bože. Každopádně já si je dám, čauky, co tady děláš? No, já jsem zkusit, kolem mě dát to do tým Já si koupím Hue Axolotl, které je duhové. Bear Uncommon. Já jsem si koupil Petra, který má 90% slovo, on přidává 750. OK, kde, kde? 200, tak to je dobrá. 750 přidává, 750, to je hrozně moc. Vodně balancat. To není špatný, ale ani nejlepší. Já teď půjdu trénovat a za chvilku teď bude ještě ten exkluzivní pet. Za, za, 8 minut, za 45 minut hraní, to mě zajímá, jak, jakou bude přidávat on. Podle mě menší, než nějakých ty, 100 milionů nebo kolik má. Jako jo, ten, ten, ten speciální Axel to přidává hrozně moc a on stál strašně moc Robuxu, takže se nedivím ani. No, to je fakt dobrý, doba investice do budoucna. Jo, já vím, když se to vyplatilo. No, tak se měl to dát, pet, petalace. Měl by přestat kupovat tolik věcí za Robuxy, stejně mu to na stejně špatný. A dokud mu to Platí. Ne, nejsem špatný, když jsem nejlepší, to to nevidí, že jsem z vás nejlepší teď. Nejsem nejlepší, ty ne, Nejsem teď těch boxů do pytle. <hým> <hým> Mm. A za chvilku, za chvilku budu mít, za chvilku, dám mi tady tenhle ten boxovací pytel na tisíc a můžu jít dál do dalšího světa, tam jen potřeba skoro 10 milionů, to je hrozně moc. Kecáš, kecáš. Tohle je normální, ale potřebuje 10 milionů těch pohálků, víc. Právě to je hrozně moc, každopádně teď už mám tyhle ty zelený rukavice, mám ty OP pety, není se asi jdu zaboxovat, uvidíme, uvidíme kolik dám, kolik myslíš, že dám jde? Mmm, takovej... 500. Uvidíme, pořádně se napnu a bam, Oh, sto oh, jo, tak to jsem tě trošku nadcenil. To je docela bída, no, čekal jsem, že nám odost No, tak mám dobrý pety. No, nic se podívat za váma do minulého světa, jdu vám ukázat moje nový pety, kde jste? Ne, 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 nemusíš. Čau. v tom světě, tak. Common písach, jo. Koukejte na mýho pety. Čau tučko, to si ho nekoupil za těch 700 robuxů. Že je dobrý? Ne, vypadá hnusně. E, Cože, je, když je to Axel, to je duhovej. Pojď jak je udělaný, to je udělané tak za 5 minut práce. Ukáž ten Axel, to duhovej, mám něco lepšího, pojď Nehýbej se špeku, vydrž. A, jo, já se nehýbu, co máš jako lepšího? Pojď trade, pojď sundej se to peta. Dej, matrej, dej s na ti dá, taky dám dobré ty. Sunny, si ho, sunny si ho. No, ten duhový má na sobě zámeček. No, tak ty ho z toho grinca si sundá. OK, tak já se ho sundám a proč se mám sundávat? Já ti něco ukážu, tohle. má. Neříkal ten nejlepší penatru. co, nejlepší penatru, to mě zajímá, co to jako je za peta. On přidává 156. 1000 156 jenom dívaj, E okej, to beru, to se vyplatí. Ovecka si koukej, co mám za OPP ta horníka. Káš. <těk> teď tohle hustého králíčka. Vypadá dobře, no. On je mega dobrý, ty ho nemáš? Ne. No. Já tě ho za toho hnědýho medvěda. Ne, no, ten já už jsem ho teďka to, má 44,4. No teď toho má 150 ten králík. To není potřeba. Ale on se hrozně vyplatí. Jo, je to pravda, on bocho neském, ne, nikdy neskémoval. Počkat, já si spíš koupím peto tady v tom úplně prvním světě. Tam byly ti mega OP petové. Oveska si více se pojedla, jsem bouchala. A tedyž máš lemon, dragon fruit a grapes, si tady tyhle věci, abys mohl proměnit ty pety, jakoby instantně. O můj bože, tady, tady je pet, ten stojí 10 000, to si kupovat nebudu, a tady je za 750 robuxů, hrozně OP pet, tak to půjdu ukázat oveskasovi a Horníkovi, oni budou říkat, že je hrozně hustej, a budou mě ho závidět, hej, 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 kde jste, kde jste? Tady, na tom stejném místě, kam jsme utekli. No, kam jsme asi chodili ty nube, tři Koukejte se, co vám Petr ten sám bude líbit. On je mega hustý, je obrovský. O oh, můj bože, ten golem je mega cool. Já už jdu za váma, kamarádi. To je jako shiny nebo nějaký takový. No, koukejte se, jak vypadá. Golem. Uh... Počkej. To jsi vyměnil za mýho peta. Ne, to jsi skoupil toho, ne, ty jsi to koupil. Že je hodně hustý, to je ten pixel a jak říkal. Ne, není hustý, však je tak mega drahý. Jako jo, ale vypadá mega dobře a přidává strašně velkou sílu, teď až půjdu boxovat, tak budu, tak budu, dostávat hrozně moc. A kolik stál? 800 robuxů kde jde jenom. Kolik přidává? To je 15 000, to by se fakt nelíbilo ve skase. O oh, můj bože, to je velký noob. Měl no, se skoupit toho, co stál tak 10 tisíc lobuxů. No, měl si skoupit vřešit dražšího, a teďka máš prostě peta, který je prostě špatný, jako chápeš? On je takový plumnel na jedno. On není špatný, on je docela dobrý. No tak je nic moc, no já bych viděl lepší, no. A, lepší neexistuje. A existuje. Je dostávám 20 milionů za jedno bouchnutí, tak to je mega OP. To je mega OP. To je hodně Oh, budu teď mega trénovat a potom potom půjdu to do toho bytla. Už mám půl miliardy síly, půl miliardy síly. Vidíš, jak se to vyplatilo koupit ty věce? A už si v dalším světě, když máš půl miliardu síly. Jo, já už půjdu do dalšího, protože teď, jak má udeřím, tak by to dá úplně podle mě full score. Tak, napnu se a. Kolik dám? Kolik dám? Já dám hrozně moc. Já dám určitě full score. A. Easy, easy s přeladem full score. No, přesně, jak jsem říkal. Easy, 999. Ez, ez. No, říká, že půjde, ale moc tomu nevěřím. Půjdu jenom potřebuji ještě párkrát na ten boxovací stroj a, a půjdu, proč se ptáte? A keď si v... Kleti. A můžu jít za mnou, vy jsme tam zlika zase klikuje tobě. Ale tak oni, oni můžou jít za tebou i normálně chydena, nebo jak jako kvůli mě? Jo, ale můžu, ale nevím, asi, asi nemají do skóla, víš co. No jasně no, to chápu, tak ještě tady párkrát bouchnu, bum, 99, ho, oh, oh, ho, oh, oh, ho, ho, bam, já už můžu jít dál, až teď udeřím, tak už budu mít 10 milionů a můžu jít dál, vy ta nejdete za mnou? Já jsem rybr. Ne, jsem radši rýbr. Já nemůžu ani jít, tak máme kojit, nevysvětli. Tak jako já už jdu teď právě že dál, už mám strašně moc cíl, takže můžu do dalšího světa, já už jsem porazil ten stroj, to myslím zajímá, co v tom dalším světě, kida. ne, mm, taky, protože mám už 10 let, byl to, jak jsem za tebou, ale mě to trvá. Oh, oh. Teď to vypadá hustě, co tady za pety? Co je tady za pety za 100 Robuxů? To jsou nějaký speciální zemní, půjdu ho otevřít. Papa Beer, Sister Beer, co to je za pety? Ty jsou mega cool. Uh, já mě tak štve, že jsem si nemohl něco vykrátě z těch crafting písů. To byl třeba nějaký Galaxy Trail ze 120% speed. A jak to, že nemůžeš? Že já nemám, tam potřebuješ dva a hlavně tam byl třeba i ten pet, ten jeho, ten Hugh Axolotl za 10 těch pieces. A jo, a jo, to mě mrzí. O, oh, počet, tam teď nějakého polárního medvěda. A ten přidává 160, tak to si použiju. A už mám 857 síly, tak to je mega cool. že dává ten tvůj nejlepší pet? A ten můj nejlepší pet dává 15 000. A mám dvakrát na 15 000. Aha, tak to nic. A zase je to flipeta, tak on má 50% síly, to nejsou nejsího. Počkej, oveska si, jak proměním baby peta na dospělého. Tam už mi to jabko. Jo, dej mu jabko, to pomáhá. Já ho mám a nemůžu to dát, ale mě to nejde dát. You must pet first, okay, ho musím dát pryč. To mě z to bude fungovat, protože aby ho hodně chtěl vylepšit. Vemte si, že ten obří bude pak ještě mnohem větší. vůbec ty se nerozumí, ten bucho, že to hrajeme. Ne, že to úplně mimo, ale nevím, jestli se zvětší jako by uh, velikostně, chápeš. Už jsem to použil, už je tam small a zajímá mě, jestli se zvětší, ukáž. On už je exkluziv, mm, je pořád stejný, má aspoň větší sílu. Jo, má 22. <gasps> dej si ty jablka nějak koupit. No to nemá mít jablka, to je další věc, aby byl se věcí. Jo, tam to máš jenom napsaná. A dá to nějak někde koupit ty ovoce? To nevím, bez tak v shopu. No, měl by to jít na. Tady v tom shopu to právě není. Oh můj bože. Tady je pak nějaký Void Glow. A ty jsou Voidový rukavice. Tady v tom shopu jsou ti nejvíc hustí co jsem kdy viděl. No, ty si by můžeš koupit i třeba ty Voidové uh, jídla. To znamená, že ti to zrovna promění na ten Void. Uh, cože, kde se dá koupit? Kde se dá koupit, to bych chtěl. Nevím, že to tam musí být, ne. No. Mm, -mm ty to nikde není, abych si to rád koupil Voidový jídlo, abych měl Voidovýho peta. Že to vypadá hrozně krutě, a to tady nikde, nikde není v tom obchodě. A teď procházím ten obchod, ty to tady někde vidíš. Dívám se a jo, oni to fakt pro neprodávají, to je zvláštní. To úplně na nic, Co, dajste koupit vojový rukavice, ty jsou mega drahé. Už mám. Omi oh bože, už mám čtyři biliony. Čtyři biliony síly. Jaký si můžu dát rukavice? O, čtyři by co? Co? Jo, čtyři biliony síly. Čtyři biliony, čtyři pizza, miliardy. co? Ne, to je strašně moc. Počkat, kolik dostanu, když udeřím do tohle? Já podle mě bude jeden z nejlepších hráčů v té hře, co to vyhrál. No si nemyslím, zase nepřáhně, jo. Nejvíc tlustých. Ja, jak nejvíc tlustej? Tak, počkat, jsem se měl equip ten na tomhle. Tak, dneska jsem rychlejší. Už každý to není jedlíku. To by vyhrál. To by úplně zničil. Ale když vyhráváme i tohle, ale tady nejsem nejsilnější, tady mám jakože 400, takže já potřebuju 10 bilionů, abych. Abych porazil tenhle boxovací pět. tak já za chvilku půjdu do dalšího světa, takže vy můžete jít pak do tohle, jak jsem já a nikdy se nepotkáme. A tam se nedostanem. Proč ne, jste To nejste tak dobří jak já, nebo co? My máme peta za půl milionu robuxů. To nestalo půl milionu, to stalo pár tisíc robuxů. Jo, tak to je v pohodě. Tak, budu tady boxovat do toho pytle, bum, bum, bum bum, a budu moci tak chvilku dál, a teda doufám, jako mě to dostalo docela pomalé, mám jenom 800, 80 milionů za pár sekund, 80 milionů je docela málo. A, já dostal poušť na vene, pecka. No jen na vene, to je tak něco mnou celkem. A za chvíru dostanu toho peta, ne. Jo, frio pepe, ho mám. On mě dá jen 18 klát. Tak, já mám dalšího panda-béra, jestli tady chci je equip-nu. Ten petek ničemu dá jenom dvanáct. No to je podle nejsilnějšího, no. Ty když máš jak kdyby ty pety tři, tak ty si můžeš upgrade na větší variantu. Jo, to je hlavné, že jsem moc dobrý, jako. Huh? Já už budu mít... 15 miliard, 15 miliard! Já jsem o dost slabší, než vy vidíte. To nejlepší. Tak už běž do dalšího světa nejlépe. No, jako já už jsem v dalším než jste, já se za váma vrátím, počkejte, teď dám úder. Ne. No, proč se za váma nemám vracet? Jo, vlaca. Přece s náma nechci ztrácet čas. Ano, přesně to. Počkat, jo, jo, já jsem to porazil. Beat high score in Forest World, já jsem dostal dokonce nějaký achievement. OK, co jsem dostal? Cože, gratuluju. Já vím, já vím, Horinku, že jsem mega OP. Počkat, uh, co to znamená? Teď můžu, mám achievementy, úplně nějaký vzácnej. a já teď můžu jít dál, než potřebuji 2 biliony vinu. Tak to si našetřím a půjdu do toho dalšího nejvíce OP světa. Hm, mm, já tak závedem. Já už budu mít 5 milionů síly. Tak, já se napínám 5, milionů, já myslím, že 5 bilionů. Ne, ne, milionů to je dost. J jako právě, že ne, to je o dost míň. mně mm, to stačí. OK, bum, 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 no tak, no tak, no tak. Ještě potřebuji dát jeden nebo dva viny a budu to mít a budu moci dál. Já jsem tak dobrý. Já jsem nejlepší. Já jsi mega dobrý, dáš mi pusu. A, pusu? No, Honka, tvoje faninka. Já jsem tvoje faninka. Mohl bys nám dát ty pety zpátky, ne? Nějaké nám darovat. Jo, to byste taky mohli se fanou, no, Jako ty, co mám navíc, to bych asi mohl, no. No, vidíš. Já to dobrého peta. Ani tady i ty za ty robuxy třeba. Počkejte, jenom tady tohleto porazím, bum. A teď půjdu do dalšího portálu. Já si myslím, že by všichni měli udeřit tlačítko lajku like za to, jak jsem dobrý a že jdu do dalšího světa, ne? A tož nám ty pety za to. Je zničit ten like. e jako jo, vám nějaký pety. Pecka, tak jo, tak jo. Já ti dám like, když budeš peta. Tak já se tu podívat, já, jak to tady vypadá a... What? To je nějaký lavový svět? Tak tady to vypadá mega hustě. Jak je tady dávám damage? Podle mě hrozně malý. Tady tam třeba tak skoro 100, možná ani to Například tady jsou ti nejvíc OP boxovací stroje na světě. Bum. Ani ne, skoro 30, cože? Tam jsem dával Úplně strašně moc tady mám jenom skoro 30, no nic, jdu za váma. Teď se nedá portnout, tak já to musím projít všechny ty světy, světy. půjdu Bá sem. Se tam portnout. Kde ti jde? Za Robuxy. Za Robuxy to nebudu platit, radši projdu pěšky. A jo, to je pravda, tam to vlastně psalo. Ne, no, už tam budu, počkejte, tady to projdu, teď půjdu ještě sem a už budu s váma. Jak moc jsem vám chyběl? Ehm, um, uh, teda jo, tu jo, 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 máš ty pety pro nás. Jo, strašně moc mi chybí, já jsem se No jasně, mám ty pety, tak mi pošlete trade request. Tak jo, tak jo, tak jo, počkej. Tady máš jsem high score, mám high score. Jo, díky, díky, oh, moc, oh, jo. Trade, noobé, noobé. Tady, pojď trade. Proč mi říkáš, že jsem nub horníku? Díky, díky moc, díky, díky. díky. díky moc. A, jsem hodný oveska, že jsem ti dal ty pety. Jo, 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 díky moc, díky moc. Kdy ty chceš taky pety? Mm, hodně bez se celkem. To pošli trade request, já ti dám nějaký, co mám navíc. Tak jo, tak pak to posílám. Ne, ale dík, nube, dík. Neříkej mi nube, když jsem ti to dal, každopádně už mám teď toho free peta zdarma. A uvidíme, kolik přidává, na ně jsem čekal mega dlouho. No to je špatné. Ticu ne, jedenáct tisíc, to je docela dobrý. No to je polovina na tyho nejsilnějšího. A, jako jo, no to je pravda, ale je docela, není to na to, že je zadarmo, tak je to docela cool. Ale to má, mm, poslouchá ne, polovina tvýho nejsilnějšího, je mu třeba 18 a mám 30 nejsilnějšího. A ah, okej, okay, tak to není tak dobrý, jak jsem si myslel, jak vypadá. Počkej, aspoň nějak vypadá, já to by možná tohle jde. Jo, to je dobrý. Ukaž, jak vypadá. Co, to se On vypadá takhle, on vypadá docela dobře, já ti to můžu znovu pošít? trade, sorry, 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 já jsem si dával toho peta. Mm, to peta. to je znovu. No, jo, to je kámo. Uh, já nejsem vnu, proč to říkáš? Kámo. Kde já to mám si rozbít, to peta, mě to nefunguje. Oh, ne, no, si že drink. Tak? A kde už máš ty už pety? No, akceptnu, dal plec. Že jo. Uh, j já jsem to akceptnu. No nic, tak já jsem už vám dal své pety, já jsem ten nejlepší boxer na světě a vy nechopujte na bouchačem teďka CZ.